celý den zpívá jen tu mou toulavu. Děti nám tu každý stát. Škoda, že řada Třebováků ani neví, kde je kobylý důl. Třeba proto, aby se mohli přijít na konci prázdnin navštívit Kobylinec, který zde měl letos již svůj třetí ročník. Kobylinec je výtvarný happening, na kterém návštěvníci mohou vybrat z řady zajímavých nabídek, které ve Třebové dlouho nebyly a třeba ani dlouho nebudou. Příprava na dnešní happening byla trošku složitější než v loňském roce. Jednak protože nás teďka tady vystavuje víc, ale myslím si, že největší komplikací bylo počasí, kdy jsme do poslední chvilky nevěděli, jestli to vyjde nebo ne. Tak jsou některé nové výrobky. Podstatný si myslím, že máme tady i kruh, na kterým se i demonstruje výroba na pravěkým loukoťovým kruhu. Určitě musíme poděkovat kapele, která nám tady zpříjemňuje čas a určitě si zaslouží naše velké poděkování, protože to je osvědčený, už po několikáté tady vystupují na Kobylinci a myslím si, že nejenom poutníci, ale i všechny kapely, kde by třeba by chtěli, tak se můžou tady účastnit na příští rok. Takže já tady předvádím točení na hrnčířském kruhu. Mám tady typ loukoťového kola vlastně na hrotu, který se otáčí a je to nejstarší vlastně vyobrazení hrnčířského kruhu u nás, takže nějakým takovým způsobem se v pravěku u nás nádoby vytáčely. Žádný kruh se nenašel, ale je to pouze vyobrazení, takže nějakým takovým způsobem nádoby vznikaly. Já, protože se snažím dělat jakoby repliky středověké, pravěké a propojuji to i s nějakou jakoby vlastní invencí. Je to dost podobné vlastně pořád výrobě dnešní, pořád se točí na kruhu, pořád se vypaluje. Tak... Stejně jako loni k tomu zahrála skupina Poutníci. Předloni hráli Ahasveři. Letošní nabídka byla bohatší a zajímavější. Představili se zase noví výtvarníci. Organizátoři z kulturního centra to letos při měnícím se počasí moc lehké neměli. Kobylinec se vydařil. Déšť přišel až v noci, vše dobře dopadlo. Já vidím, jak je krásně Caroline. Do nocí měsíční mě stromy šeptají, tak zůstaň tady s námi, Caroline. Můj len stíny plaší a mě hlídá, já vidím cestu náš dům, Caroline. Krásnější kraj neznám, kde stromy šeptají. Jsme rádi, že nás pořadatelé zase po roce pozvali na Kobylinec. A za druhý jsem i rád, že se nám tím podařilo i trošku víc propagovat, protože jsem zjistil, že spousta lidí ve Třebově vůbec neví, kde Kobylí důl je, tak jsem to každému vysvětloval, někdy i marně, ale je vidět, že to pár lidí určitě našlo, protože se mně zdá, že tady lidí poměrně dost. Hráli jsme tady v loni, bylo tady šílený vedro, dneska tady je naprosto přepichově, pršet nezačne až po 6. hodině, takže ještě jednou děkujeme pořadatelům, že si tady můžeme zahrát, líbí se nám tady a pokud budou chtět, přijdeme zase. Jako
srdce padá. Duch pane jen touha líbí. Podívej, kdo ztratil rozum, pak nezná nic než pravdu svou. Ty hlavě věci nedojdou.